náměstku, jak vy to vnímáte osobně, tuhletu situaci s tím úředním rozhodnutím? Tak každý, kdo si prostuduje dané materiály a jsou k dispozici na stránkách statutárního města, tak musí dojít k jednoznačnému závěru, že je zde nesoulad mezi rozhodováním úředníků statutárního města Jihlavy a města Třebíč. A je tady zajímavé i vlastně to, jakým způsobem v průběhu času o této záležitosti rozhodoval krajský úřad, který mě prvé potvrdil vlastně zákaz užívání všech staveb nově vybudovaných nebo rekonstruovaných. Asi zhruba po měsíci to rozhodnutí změnil a vrátil k rozhodování do statutárního města Jihlava nebo oboru životního prostředí s doporučením, že v tomto případě není nutná vlastně dohoda dvou vlastníků, že přinesení řečeno veřejný zájem je víc než dodržování přísné litery zákona, ale já tady vidím i to, že městský úřad Třebíč odboru životního prostředí si vyložil přesně ten zákon o vodách, který říká, že je to povinnost obou vlastníků související vodovodní nebo vodohospodářské infrastruktury, takže pokud někdo tuto povinnost není schopen naplnit, ať už vědomě nebo nevědomě, tak tady nastupuje institut veřejného zájmu, tak já to čtu do rozhodnutí městského úřadu a tak tomu velmi rozumím. O to víc mě mrzí, že jsou tady v našem kraji rozdílná rozhodnutí dvou stejných úřadů.